to víš. No já vím, ale tady to reprezentuje také. Romeo a Julie po 60. Tak. Jedem a nahlas. Ach Romeo, Romeo, proč jim si Romeo z rodu Montechů? Své jméno zapříst, řekni se svého otce a chceš-li za svých semíně a já přestanu být Kapuletová. Mám ještě poslouchat, či odpovím. Tvé jméno je můj nepřítel. Co pak je po jméně, co muží zvou, i zváno jinak vonilo by stejně. A tak i Romeo, nebýt Romeo zvá, by nebyl o nic méně drahocený. Romeo, spleč mi jméno teď. A za ně si vezmi mě. Beru tě za slovo. Počkej, nekupuješ auto. Beru tě za slovo, doprdele. Beru tě za Romeo. Ona ti vyznala všechno, že všeho se vzdala, jenom tvoje, tak beru ti na slovo, jak když ale tak hrr. Tak, jeden. Beru ti za slovo. No. Nazvi mě svým. A budu znovu znovu pokřtěn. A teď. Už ty nechci víc být Romeo. No. Počkej, počkej. Ona je pana, neblměte. No, já to nevím, máme to tam, máme to tam. No máme pana. Děkuji. Rejšo, za mě dobrý, oba dva jsou docela na tu kameru dobrý. Tak vám řekne, jak to bude oficiálně.